máme cvičení na židli. Tato nenáročná forma cvičení je určená pro osoby méně zdatné, kteří se chtějí protáhnout, udržet svalovou sílu, udržet svalový rozsah pohybu a zároveň si zacvičit v pohodlí domova. Zároveň také může posloužit osobám, které jsou vytížené, například v kanceláři, protože pomůckou nám bude obyčejná židle, která je umístěná na neklouzavé podložce, má stabilní podklad a není ani vysoká, ani nízká. Nyní si ukážeme krátkou ukázku cviku. Posadíme se na židli, sedneme si na kraj židle, tak abychom měli židli, okraj židle zhruba ve čtvrtině stehen. A toto cvičení je takové komplexnější, kdy posílíte dolní končetiny, horní končetiny, ale i svaly trupu. Tak, nohy máme postavené na šířku kyčlí, ruce budeme spažovat a zároveň se zvedneme tahem, hlava prodloužení, zad a jdeme dolů do sedu. A ještě jednou, stažené bříško, nepromíjíme se v zádech a zpátky. Tento cvik ideálně zopakovat aspoň 10x až 15x, záleží na vaší zdatnosti. Tak, druhý cvik bude zaměřený na posílení šikmých břišních svalů. Zaujmeme stabilnější set, posadíme se pěkně zpříma, nohy máme postaveny na šířku kyčlí, ruce spustíme podél těla, ramena se snažíme táhnout do šířky od uší. Tak, pravidelně si budeme dýchat a jenom se ukloníme na jednu stranu, zpátky a na druhou stranu. Jako byste se pro něco natahovali. A zpátky. Tento cvik také zopakujeme 10x až 15x, ideálně ve 3 sériích. Výborně. Další cvik je určený na posílení lýtkových svalů. Sedneme si na kraj židle, tak abychom zase měli okraj židle ve čtvrtině stehen. Opřeme se dlaněmi o kolena, nezvedáme ramena, ramena se snažíme tlačit dolů od uší a vedeme odpor dlaněmi na kolena. Při této pozici se snažíme odlepit patu proti odporu ruky a posilujeme lýtkové svaly. Snažte se, aby špička z holení šla v jedné ose a kotníky vám takto nevybočovaly. Na závěr klidně můžete provést jednu sérii, kdy zvednete obě paty naraz a zpátky. Ještě jednou a zpět. Další cvik je zaměřený na posílení mezilopatkových svalů. Posadíme se stabilně na židli, máme rovná záda, hlava je pěkně v prodloužení zad. Zvedneme horní končetiny palcemi směrem nahoru, ramena se snažíme tlačit od uší a vedeme pohyb do pokrčení, pocitově se snažíme dotknout lokty za zády a zpátky. Ještě jednou. Lokty se snaží pocitově dotknout za zády a ve fázi, kdy jste úplně v konečnu, ještě víc dotlačíte. Tento cvik opět opakujete 10x až 15x. Čtvrtý. Další cvik je zaměřený na posílení stehenního svalu, kdy se pěkně posadíme na židli, hlava je opět v prodloužení, máme rovná záda, ramena se snažíme tlačit od uší, natáhneme dolní končetinu, máme zpevněné koleno, zpevněný stehenní sval a několikrát propneme a přitáhneme špičku. Zpátky a druhá strana. Cvik opět opakujeme dle potřeby. A zpátky. Poslední cvik, který si ukážeme, na protažení šíjového a zádového svalstva. Stabilně se posadíme na židli. Máme rovná záda, zvedneme horní končetiny, které složíme za hlavou. Nadechneme se a s výdechem stočíme hlavu na hrudník a dlaněmi vedeme tlak na temeno hlavy.
Nádech rozbalíme a s výdechem opět zabalíme. Pro intenzivnější protažení i trupového svalstva můžete pohyb vést ještě níže. Takže nádech a s výdechem zabalit. Pomalinku rolujeme nahoru, nádech a výdech. A to je vše. Doufám, že vás tato zábavná forma cvičení pobavila a že vám židle poslouží jako každodenní pomůcka pro cvičení. I can't